Sedmé místo, dva mandáty KDU ČSL a lídr Jan Slivka. Pane Slivko, co byste chtěl vzkázat voličům? Tak chtěl bych poděkovat všem voličům, kteří přišli a dali nám hlasy, protože jsme v podstatě měli úplně stejný výsledek, jak před 4 roky, to znamená 5,41%, s tím, že volební účast byla zhruba o 2% menší. Získali jste dva mandáty, je to tedy úspěch nebo neúspěch, nebo jak to teda hodnotíte? Tak je to úplně stejně jak před 4 lety. V podstatě jsme rádi, že jsme obhájili ty dva mandáty. Ve skrytu duše jsme si možná mysleli, že by v příznivém nějaké konstelaci jsme mohli mít ještě o jeden mandát víc. A jak vidíte působení vaší strany na radnici, rysuje se třeba nějaká koalice s vaší účastí? To je těžko říct, protože vzhledem k tomu, jak jsou ty mandáty nebo ty karty rozdány, tak si myslím, že se teprve bude jednat a jsou tam silné strany, které, když se domluví, tak spojí prostě se dohromady a předpokládám, že je možné velmi pravděpodobně, že budeme v opozici. Tak jo, děkuju vám.